Takže dámy a pánové, zahajovací dvojice je v koupišti Akorádia MX I2M a Jiří Hruška. Dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Opava Kateřinky. Akorádia MX I2M, Kristál, rozená v roce 2006, příslušnice pramené slovenský teplokrevník po Corrado 2, matka po Accord 2. Samozřejmě zdravíme i diváky doma u televizních obrazovek, zahajovací dvojice. V tuto chvíli startuje v základní části Eurobit velké ceny Frenštátu, 16 dvojic na startovní listině. A věřme tomu, že počasí vydrží, dnes nás tady trápí déšť. Posouval se start finále juniorské série. Věřme tomu, že tady ta dnešní velká cena proběhne z tohoto úhlu pohledu v klidu a v pohodě. Do finále postupuje každopádně elitní desítka, stanovený čas základního parkouru je 80 vteřin. Zahajovacím jezdcem Jiří Hruška, ten si užil hodně příjemný minulý víkend v rámci J&T Banka CSI Olomouc 2015, kde zvítězil v jednom z dílů Diamond Tour, a to v sedle plemeného hřebce Aristocet. Zahajovací dvojice v cíli beztrestných bodů, čas 79,85 setin sekundy, to znamená opravdu jen tak v časovém limitu, který je 80 vteřin pro základní parkour. Nicméně posouváme se dál startovní listinou, představí se nám dvojice reprezentující Hřebčín Suchá, Pegisiu a Rudolf Doležal. Pegisiu, Oldenburská Klisna, rozená v roce 2005, po Con Air. Matka po Sandrocet. Rudolf Doležal, jezdec, který momentálně figuruje na druhém místě průběžného pořadí českého skokového poháru, když na Marka Kluse ztrácí pouhé 4 body, takže už jsme to zmiňovali, že dnešní velká cena opravdu je okořeněna právě soubojem mezi elitní dvojicí průběžného pořadí Marek Klus a Rudolf Doležal. Dvojice Pegisiu a Rudolf Doležal. Se podívejme také na parkour, který je připraven. Připraveno je 11 překážek, 13 skoků, tedy kurzu dvě kombinace, 3 A a B, 11 A a B. Dvojice v cíli, čas 81,99 sekundy, celkem mají na svém kontě 5 trestných bodů. 4 pohyby a 1 za čas. Jsme zmiňovali ten stanovený čas, parkouru je 80 vteřin.
Stáj SKL Bojanovice reprezentuje Vidar a v jejím sedle Lucie Strnadlova. Prosíme o kontrolu říkáčka číslo 8. Vydat je holandská kvista, rozená v roce 2003, příslušnice plemene KVPN po Murano, matka po Liberdor. Lucie Strnadlová aktuálně figuruje na děleném 11. místě průběžného pořadí českého skokového poháru. Z 12 body, které si vybojovala při třetí velké ceně, to znamená na ostravském kolbišti. Posledním testem před dnešní velkou cenou byl včerejší memoriál Zdeňka Fialky, poslední soutěž sobotního programu tady ve Frenštátě, jednohvězdové ST, kde tato jezdkyně, ale chybí o něm, obsadila třetí místo. V tuto chvíli už mají na svém kontě 12 trestných bodů Vidar a Lucie Strnadlová. Dvojice cíly v čase 80-24. A to znamená, že mají na svém kontě celkem 13 trestných bodů. 12 za 3 chyby a 1 za čas. Poprosím ještě o úpravu přední bariéry na 11A. V tuto chvíli zbor rozhodčích mění délku dráhy základního parkouru na 520 metrů, to znamená, že stanovený čas bude mít hodnotu 84 vteřin. A to znamená, že Rudolf Doležal a Peggy Sue mají na svém kontě 4 trestné body. Vidart a Lucie Strnadlová mají 12 trestných bodů. Lukové znamení otevírá arenu Šuhařovické dvojici Deborah HF a Rostislav Hlaušek. Deborah HF, Krisna, plemene český teplokrevní po 26-40 Radegast, matka po Otvart. Rostislav Hlaušek nepatří mezi úplně pravidelné účastníky velkých cen v rámci českého skokového poháru. Užívá si spíš ta moravská kola, to znamená Ostrava, právě Frenštát a Opava. Tato dvojice startovala i ve včerejším memoriálu Zdeňka Fialky. Tam dokončili základní parkour bez chyby, ale chybovali jednou v rozeskakování a to je zařadilo na 9. místo konečného pořadí.
Deborah HF a Rostislav Hlaušek si připisují 8 trestních bodů po dvou chybách, čas byl 83,38 sekundy. Sáj Rokmi reprezentuje pátá startující dvojice Kostly Friend a Roman Kmínek. Tato dvojice startuje s podporou města Hradec Králové. Kostly Friend, příslušník plemene slovenský teplokrevník, rozený v roce 2004, po Silvio 2, matka Počaspal. Roman Kmínek a Kostly Friend, dvojice, která odstartovala i ve včerejším memoriálu Zdeňka Fialky. Tam dokončili základní parkour s jednou chybou, což je posunulo na 12. místo konečného pořadí. A teď bohužel ta nejnešťastnější chyba pro každou parkourovou dvojici, chyba na jedničce, která samozřejmě připisuje na konto 4 trestné body. První kombinací obrat, oblouk na levou ruku. A druhá chyba přichází na páté překážce, to znamená, že Roman Kmínek už si veze 8 trestných bodů. Před malou chvílí byl změněn časový limit. Stanovený čas má hodnotu nově 84 vteřin, ale ty chyby u této dvojice přibývají. Mají na svém kontě 16 trestních bodů. Jsou za devátou překážkou, točí tedy na pravou ruku, na boxer a potom už chybí do cíle pouze kombinace označením 11 A a B. ...85,79 sekundy, to je čas dvojice Kostly Friend a Roman Kmínek. Celkem si z kolbiště odnesou 21 trestných bodů. Šesté startovní pořadí patří dvojici v rezu jezdeckého klubu Mustang, Králové Frankenstein a Marek Klus. Králové Frankenstein nevalá po Contendo 1, Matka Počento. No a Marek Klus, vedoucí muž průběžného pořadí českého fotového poháru, loňský celkový vítěz. Vítěz letošních dvou velkých cen v Brně a Ostravě. Tak uvidíme, Marek Klus přijel do Frenštátu s jasným cílem připsat si maximální bodový příděl v dnešní velké ceně a nijak s tím netajil. A v tuto chvíli už si komplikuje život, protože chyba na jedničce by v jistém případě nemusela být velkou komplikací, na druhou stranu klidně může. Odná druhá chyba už by opravdu byla komplikací zásadní. Dnešní velkým soupeřem Marka Kluse je Rudolf Doležal. Na něj ztrácí v tom celkovém žebříčku 4 trestné body. 4 body, ne trestné samozřejmě. Ale Rudolf Doležal má dnes ve velké ceně 2 koně a po letošní změně pravidel, kdy tedy se neupřesňuje dopředu pohárový kůň, tak je to každopádně pro Rolfa Doležela velká výhoda.
Hodně smolná chyba na první překážce. Zatěžuje čtyřmi trestnými body, číslo 77,66 sekundy. Jak velká komplikace to bude v tom konečném účtování, ještě velké ceny, tak jsme zvědaví. Každopádně bylo doležáno Pegisu, přišli také s jednou chybou. Aramis 2 a Vít Holí, dvojice, které patří sedmé startovní pořadí, reprezentují Řepčín a Mona. Aramis 2, hřebec plemene slovenský nepokrevní po Aras, matka po Amon. Tak prozatím jsou síly mezi Rudolfem Doležalem a Markem Kusem vyrovnány, oba přišli s jednou chybou, ale jak jsme říkali, Rudolf Doležal má ještě výhodu jednoho startu, takže by klidně mohl Markovi uniknout o tu jednu chybu před dnešním finálem, do kterého postupuje elitní desítka ze základního parkouru. Věnujme se ale dvojici Aramis 2 a Vít Holí. V tuto chvíli mají za sebou tu úvodní pasáž parkouru a už mají na svém kontě 12 trestných bodů. Jdou na boxer s číslem 6. Toto není dvojice, která by zcela pravidelně startovala s touto obtížností jednohvězdového T, kde Vítě ukáže, že dosahuje 145 cm. Ale jak se říká, odvážnému štěstí přeje. Aramis 2 a Vít Holí si vezou 24 trestných bodů, čas byl 80-83. V tuto chvíli se budou v kolbišti prezentovat barvy ostravského Baníku, a to prostřednictvím dvojice Sauron Fitmin a Marek Hrenčel. Sauron Fitmin, Valach, plemene slovenský teplokrevník po Silvio 2, matka po Landos. Marek Hrenčel, jezdecká jednička ostravského Baníku, v letošním roce figuruje zatím na děleném 15. místě průběžného pořadí českého skokového poháru, když má na svém kontě 11 bodů, jeden si vybojoval v Brně a 10 potom doma v Ostravě při třetí velké ceně letošního ročníku parkourové extraligy. Teď jsme viděli komplikace před pětkou, takové podklouznutí pravé zadní nohy u Saurona. Také z toho hned byla chyba, která samozřejmě je ohodnocena 4 trestními body. Hrenčel by se jistě velmi rád podíval dnešního finále. To by mohlo být nadějné i s 8 body na svém kontě po základní části. Protože v základním parkouru odstartuje 16 dvojic a 10 z nich půjde do finále. A dvě chyby znamenají 8 trestních bodů, čas byl 81,84 sekundy. I další startující dvojice reprezentuje ostravský Baník Sandino a Zuzana Brátová. Sandino je holštinský Valach, narozený v roce 2003 po Silvano a Kalan do 1.
tuto chvíli startuje dvojice, která okusila Frenštátskou arénu i v rámci včerejší poslední soutěže jednohvězdového ST, vypsaného jako memoriál Zdeňka Fialky. A tady se dámám hodně dařilo, protože 10 dvojic dokončilo základní parkour bez chyby, probojovali se tak do rozskakování a tam byla bezchybná právě dvojice Santino a Zuzana Brátová, řadili se na druhé místo konečného pořadí. Takže jsme tomu, že včerejší forma vydržela i do dnešního dne, do nedělního programu. Pravdou je, že to včerejší počasí bylo ve Frenštátě hodně odlišné. Sluníčko doprovázelo jednotlivé starty a bylo o poznání tepleji než dnes. Teď velké komplikace. Dvojice, které sledujeme, takové vyběhnutí z oblouku do strany, která jen velmi těžko korigovala Zuzana Brátová. Tak to velká škoda postihla ostravskou dvojici Sandino a Zuzana Brátová. Celkem mají na svém kontě 7 trestních bodů, čas byl 95,62 setiny sekundy. Škoda. Uzavíráme první desítku startovní listiny a to brněnskou dvojici Forever a Veronika Jelínková. Forever, český teplokrevník, rozený v roce 2003 po Faraday, matka po Vendekreis. Vítězná dvojice ve včerejším memoriálu Zdeňka Fialky. Veronika Jelínková hodně zvažovala start v dnešní velké ceně. Ještě včera při dekorování poslední soutěže gestikulovala, že ne, že ve dnešní velké ceně ji v žádném případě neuvidíme. No a vidíte, odstartovala a prochází základním parkourem Euroby, té velké ceny Frenštátu 2015. Věřme tomu, že základní parkour projde na té včerejší vítězné vlně, což by samozřejmě řadilo na startovní listinu dnešního finále. První chyba přichází na sedmé překážce. Do této chvíle pouze jedna jediná dvojice dokončila bez chyby a to hned ta zahajovací Akorádia MX I2M a Jiří Hruška. Vypadá to, že prognóza, kterou vyřkl Rudolf Doležal a Marek Klus, že do finále půjdou dvojice i s 8 trestnými body, bude pravdivá. Jedna jediná chyba připsána na konto brněnské dvojice Forever a Veronika Jelínková. Čas 77-68 a na dnešní finále by to každopádně mělo stačit. Jezdecké centrum Zájezd reprezentuje Datasys, Krokodil Dundee a Jan Studnička. Datasys, Krokodil Dundee, holandská krysna, rozená v roce 2007, příslušnice plemené knihy KVPN po Calvároce, matka po Kartágoce. Jan Studnička, jezdec, který to má do Frenštátu opravdu hodně daleko. Nicméně on je známý tím, že velmi často navštěvuje ať už tu frenštátskou, anebo ostravskou velkou cenu. Jakoby vyhledával travnatá kolbiště. Nutno říct, že tráva tady ve Frenštátě je opravdu ve skvělé kondici.
pořadatelé celého meetingu se tomu hodně věnovali. Prováděli dvojitou vertikulaci, zapískování a tak dále, věnovali opravdu hodně péče po vrchu kolbiště a je to znát i dnešní dešťové přívaly, které postihly celou arénu, nezanechali alespoň dvě vyjádření jezdců sebe menší stopy a nejen Rudolf Doležal hodnotil kolbiště opravdu hodně dobře. Prozatím si Jan Studnička a Datasys Krokodil Dundee vezou 4 trestné body po jedné chybě. To je výsledek, který by je pravděpodobně poslal do finále. Čas je 86-54, to znamená, že ke 4 trestním bodům po jedné chybě přidáme ještě jeden za čas. Celkem tedy 5, ale i to si myslím, že by na dnešní finále mělo stačit. 12. startovní pořadí. Dnešní velké ceně patří dvojici Barvák Stáje Zwinger, Kasperci a Jan Zwinger. Kasperci, český teplokrevník, rozený v roce 2005 po Kartuš, matka po Faraday. Jan Zwinger v letošním ročníku českého světového poháru bodoval pouze jednou, a to ve čtvrté. Ne, ve třetí velké ceně, to znamená v Ostravě. Tam si vybojoval 4 body a momentálně figuruje na děleném 29. místě průběžného pořadí tohoto seriálu. Jan Zwinger startoval i ve včerejším memoriálu Zdeňka Fialky, tam sedlal všem jiné koně a s Dajpilou figuroval na 8. místě konečného pořadí. Zatím bezchybná je dvojice Kasperci a Jan Zwinger. Kéž by to vydrželo i po závěrečné kombinaci. Teprve druhá bezchybná dvojice. Dvojice pro nově vzniklou dnešní velkou cenu. Kasperci a Jan Zwinger bezchybný v čase 81-84. Jim tedy dnešní finále nemůžeme v žádném případě. Pojďme do druhých koní jednotlivých jezdců. Velkou cenu zahrávali Jiří Hruška, Sedlek, Myslím, Akorát, Janik, Aitun, N a dokončili bez chyby. Tuto chvíli v kolbišti opět Jiří Hruška, Sedla, Řepce, Karetá, Gocet. Karetá, Gocet, služní plemene Cánka z Hajde, rozený v roce 2006 po Karesíno, matka po Kartá, Gocet. Tak Jiří Hruška už minimálnou účast dnes zajištěnu má. V tuto chvíli tedy vyráží do boje o druhou jízdenku dnešního finále. Jiří Hruška vynechával první část té pohárové sezóny, a to z důvodu úplně jiných aktivit. Věnoval se přestavbě domácího opavského kolbiště. Také tradiční pořadatel opavských velkých cen. V tuto chvíli ale komplikace.
před prvou kombinací zastavení, které je samozřejmě ohodnoceno 4 trestnými body. Vrátím se k tématu kolbiště v Opavě, tam tedy v tu chvíli už je instalován nový povrch, písčité kolbiště. Takže dvojice vyloučená pro skok mimo pořadí. Startovní pořadí 14 patří dvojici, která reprezentuje Řepčín Suchá. Lara Croft a Rudolf Doležal. Tento jezdec už také startoval a to v sedle Kristy Peky Sioux dokončil se 4 trestnými body, tedy se stejným výsledkem jako asi dnes jeho nejzásadnější soupeř z hlediska pohárového žebříčku Marek Plus. Lara Croft, klisná plemene, český teplokrevník, rozená v roce 2005 po Latinus, matka po Sahib 5. Tak teď jsme zvědaví, jak s touto šancí naloží Rudolf Doležal, zda dokončí bez chyby a přeci jenom půjde do dnešního finále s náskokem před vedoucím mužem celého žebříčku Markem Klusem. Doležal se netajil úmyslem zaútočit na první místo průběžného pořadí českého skokového poháru. Jak už jsme říkali, dnes tady z té elitní desítky jsou pouze právě oni dva, Marek Plus a Rudolf Doležal. Takže taková šance se nenabízí každý den. No a zatím je tato dvojice bezchybná. Už to není pravda, to znamená, opět se ty bodové příděly vyrovnávají a myslím si, že pro diváky se chystá velmi dramatická finálová podívaná. I při svém druhém startu přiváží Rudolf Doležal 4 trestné body, čas byl 76.01 a znamená to tedy, že nevyužil té šance přeci jenom získat náskok předešním finále před Markem Klusem. Před poslední dvojice kolbišti Karina 6 a Lucie Strnadlová reprezentují stáj SKL Trojanovice. Karina 6, hoštínská klisna, rozená v roce 2006, po kontaktní, matka po Kale, to jedna. Zvukové znamení tedy otevřelo kolbiště předposlední dvojici základní části dnešní velké ceny. I Lucie Strnadlová již dnes startovala a to s klisnou Vidart, ale přivezli 12 trestných bodů, takže... Prozatím pouze dvě dvojice dokončily základní parkour bez chyby. Takže myslím si, že opravdu budeme svědky zajímavého dnešního finále. Prozatím té finálové desítce je s 8 trestnými body jako poslední Deborah HF a Rostislav Hlaušek. S osmičkou tam je stále ještě i Marek Henčel a Sauron Fitmin. No a Karina 6 v sedle s Lucí Strnadlovou mají na svém kontě už 8 trestných bodů po 2 chybách. A aby se alespoň na chvilku řadili do té finálové desítky, půjde o čas.
Zatím ten poslední finálový čas je 83:38. A to by v každém případě měla stihnout tato dvojice. Konečné účtování říká, že Karina 6 a Lucie Strnadlová mají na svém kontě 8 trestných bodů, čas byl 80-94 a řadí se tedy v tuto chvíli do finálové desítky. A dnešní finále neunikne, protože startuje poslední dvojice, Sheila MM a Rostislav Hlaušek. Reprezentují jezdecký klub Šilhéřovice. I tento jezdec už startoval s Deborah HF, ale před malou chvílí byl z té finálové desítky vyřazen právě Lucí Strnadlovou. Takže poslední šance dostat se do finále pro Rostislava Hlauška. Sheila MM, holšinská krista po Chambertin, matka po Arturo. Jak je na tom finálová desítka? V tuto chvíli poslední adept na vyřazení je Marek Henschel a Sauron Fitmin s 8 trestnými body. Takže teď Marek musí asi hodně pozorně sledovat dění v kolbišti. Nicméně Sheila už má na svém kontě jednu chybu a v tuto chvíli je za 5. překážkou. To cíle ještě poměrně daleko. Pokud by tato dvojice přivezla také 8 trestních bodů, tak rozhoduje čas Marek Henčo a Sauron Fitmin. Měli 81-84. Samozřejmě, pokud Rostislav Hlaušek dokončí pouze... Teď už má třetí chybu, to znamená, že je jasné, do finále se nepodívá. Poslední dvojice v cíli základního parkouru po třech chybách mají na svém kontě 12 trestních bodů, čas je 82,13 setin sekundy. Znamená to tedy, že dnešní finále bude každopádně bez Rostislava Hlauška. Pojďme se podívat na složení té elitní finálové desítky. Akorát Rádio MX A2M, Kasper 3, Lara Croft, Kráľovnou Wichenstein, Forever, Pegisiu, Datasys, Krokodil, Dundee, Sandino, Karina 6 a Sauron Fitmin. To je elitní desítka. Dvě dvojice si tam nesou 8 trestných bodů. 1-7, 1-5. 4 vstupují do finále po jedné chybě, tedy se 4 trestnými body a 2 po bezchybném výkonu. Tří společnosti Sabe, Boomtisk a Astera Design. Dámy a pánové, 16. hodina odbyla a my za malou chvíli otevřeme finále dnešní Eurobit Velké ceny Frenštátu 2015. Jeden jezdec má ve finále dva koně. Rudolf Doležal zahajuje tedy s Kristou Pegisiu. Nesou si z základního parkouru 4 trestné body. Otevírá se finál dnešní velké ceny, jak jsme říkali, které je okořeněno tím soubojem o první místo průběžného pořadí českého skokového poháru. Otázkou je, zda po dnešku bude na prvním místě stále Marek Klus, anebo zda bude vystřídán Rudolfem Doležalem.
dalším, kdo by mohl zasáhnout do boje o příčky nejvyšší v rámci celkového žebříčku, je Jiří Hruška. Ten má na svém kontě 12 bodů, takže i kdyby dnes zvítězil, tak se v žádném případě nedostane na požadovaný počet bodů pro první místo průběžného pořadí seriálu. Peggy Sue sedle s Rudolfem Doležalem chybuje i ve finále. Zahajovací dvojice dokončila finále s jednou chybou, tedy se čtyřmi trestnými body, celkem jich mají 8 v rámci celé velké ceny a čas byl 55-04. Sauron Fitmin a Marek Henschel, dvojice, která základní parku dokončila po dvou chybách s 8 trestnými body. Pokud by Marek Henschel dokončil toto finále bez chyby, srovnal by se bodový příděl mezi zahajovací dvojicí Peggy Sue a Rudolf Doležal a právě touto dvojicí v barvách ostravského Baníku. A pak by ke slovu přicházel finálový čas. Ten první zapsaný má hodnotu 55,4 setiny sekundy. Ale bohužel i Sauron chybuje. A Marek Henschel okamžitě zrychlil, protože ví, že ten čas bude mít svou váhu v rámci dnešního finále. V cestě už stojí pouze závěrečná kombinace 8 AB. Na Marek hodně natlačit. Jedna finálová chyba zvyšuje bodový příděl na konečných 12 a čas 51-21. Ještě jedna dvojice dokončila základní parkour s 8 trestnými body a dostala se do finálové desítky. V barvách stáje SKL Trojanovice, Karina Šeš a Lucie Stronadlová. Aby se ujali alespoň na chviličku vedení, nesmí chybovat maximální čas 55.03. Obě postou na první místo průběžného pořadí. Taky zbalte tu trojku, ne? Tato dvojice včera v memoriálu Zdeňka Fialky obsadila třetí místo. To ale bylo, jak říkají jistci, o díru níž. Osm trestných bodů ze základního parkouru. Zatím platí i za konečný výsledek. Ale už to není pravda. Už chybuje ve finále i Karina 6. Momentálně Lucie Stranadlová v boji o příčku s Markem Henschlem. Závěrečná kombinace. Stejně jako u předešlé dvojice, jedna finálová chyba, celkem tedy 12 trestných bodů a čas 54-26. Výsledek dvojice Karina Šeš a Lucie Stronadlová. Souváme se dál. Ostravský Baník reprezentuje dvojice, která vlastně dokončila základní parkour na překážkách bez chyb. To zamáhání, takové to počení jim přineslo nakonec 7 trestných bodů, které se nesou samozřejmě do dnešního finále. Mohlo být velké ceny Frenštátu. Sandino a Zuzana Vrátová. Když dokončí bez chyby, půjdou na první místo průběžného pořadí. Zmiňoval jsem zaváhání v základním parkouru, takové to rozsáhlé počení a
vlastně obrat kolem předku, který byl správně ohodnocen 4 trestnými body. No a potom samozřejmě další 3 si dvojice připsala za překročení stanoveného času. Ale v tuto chvíli přichází chyba ve finále. To znamená, že momentálně má Sandino a Zuzana Brátová na svém kontě 11 trestných bodů. To by stačilo ještě na druhé místo průběžného pořadí. Prozatím. Ale jedna chyba a v cestě už pouze kombinace. Teď se hodně rozjela, bohužel zbytečné rozjetí této dvojice. Jestli mě vzdala. Buď to správně pochopil. Technický personál tady uvede kombinaci do původního stavu a poté odstartuje další dvojice. Jsme v polovině dnešního finále. Dvojice si nese 5 trestných bodů ze základního parku. Data si Strokodál Daldy a Jan Studnička. V tuto chvíli vede průběžné pořadí stále s 8 trestnými body Pegisu a Rudolu Doležaly. Finálový čas je 55.04. Pokud dokončí Jan Studnička bez chyby, půjde do vedení. Už ale jedna chyba ho posouvá minimálně na druhé místo průběžného pořadí. Data se Krokodil Daldy a Jan Studnička. Bude to nová vedoucí dvojice? To je otázka, na kterou odpověď budeme znát přibližně za jednu minutu, jakož mají zvoněno a běží tedy časový limit 45 do startování. Bezchybné finále je řadí na první místo průběžného pořadí. Tak, tajenka jasná, byla vyřčena. Teď se věnujme této dvojici. Já Studnička. Už má na svém kontě jednu finálovou chybu, to znamená aktuálně 9 trestných bodů. To by je řadilo na druhé místo průběžného pořadí. Stále tedy vede Pegisu a Rudol Doležal. Jedna finálová chyba, celkem tedy 9 trestných bodů. Čas byl 59,27 setin sekundy. No a posouváme se ke třem dvojicím, které chybovaly v základním parku pouze jednou a nesou si tedy 4 trestné body. První z nich reprezentuje Sever Brno, Forever a Veronika Jelínková. Pokud dokončí bez chyby, půjde do vedení. Pokud s chybou, půjde o čas a ten má v tuto chvíli hodnotu 55,5. Samozřejmě čas, který řadí dvojice na první místo průběžného pořadí. Vede Pegisu a Rudol Doležal. Sledujeme včera vítěznou dvojici v memoriálu Zdeňka Fialky. Platí, stále platí takové to nepsané pravidlo, že sobotní vítěz většinou nevítězí v neděli, že by to dnes přepsala to pověru dvojice, kterou právě sledujeme. Tuto chvíli už má na svém kontě jednu finálovou chybu, to znamená celkem 8 trestních bodů a ke slovu přichází čas. Zmiňoval jsem čas vedoucí dvojice, 55.04. Ale druhá chyba už posouvá Veroniku Jelínkovou na místa další.
8 trestů bodů ve finále, celkem tedy 12 a čas 50-83. Kdyby dvojice přišla pouze s jednou finálovou chybou, řadila by se na první místo průběžného pořadí. Bohužel ta chyba je odsouvá až na příčky další. Ale je tady další dvojice, která chybovala, a to ještě k tomu hodně smolně v základním parkouru. Hned na první překážce. Krádo von Wittgenstein a Marek Klus. Už jsem to zmiňoval, vedoucí muž průběžného pořadí. Bojuje o prvenství, o průběžné pořadí po dnešní velké ceně s Rudolfem Doležalem. A ten tuto chvíli vede s 8 trestnými body, časem 55.04, to Marek velmi dobře ví. Ví, že pokud nebude chybovat v tomto finále, dostává se alespoň na chvíli na první místo průběžného pořadí, ale za ním půjde ještě opět Rudolf Doležal, který také přiváží do finále jednu chybu. A potom ty zmiňované dvě bezchybné dvojice, Kasper a Akoradia MXI2M, tak uvidíme. Marek Klus byl po základní části hodně smutný z té opravdu nešťastné chyby na jedničce, která ho dnes možná připraví o první místo průběžného pořadí seriálu. A přichází i finálová chyba. Takže ke slovu přijde čas. Ten bude mít ale Marek Klus každopádně lepší. Finálová chyba, celkem tedy 8 trestných bodů, čas 54-67, a to znamená, že tuto chvíli vede průběžné pořadí právě Krádo von Wittgenstein a Marek Klus. O přibližně 4 desetiny byl rychlejší než vedoucí dvojice Pegisu a Rudolf Doležal. Takže opravdu dnes souboj o první místo průběžného pořadí seriálu, jak se patří. Tak říkajíc prsa mezi Markem Klusem a Rudolfem Doležalem, který už je znovu v aréně. Jediný muž, který má v finále dva koně. Rudolf Doležal, sedlá k listu Lara Croft. Pokud dokončí bez chyby, půjde do vedení v rámci dnešní velké ceny. Lara Croft a Rudolf Doležal. Dvojice, která bojuje o první místo průběžného pořadí celého seriálu, protože pokud by vyhrál, získává 15 bodů. A kdyby se Marek Klus zařadil na třetí místo konečného pořadí, ztrácel by 5 bodů a to by znamenalo, že se Rudolf Doležal dostane před něj. Ale momentálně si zkomplikoval život a přicházejí dvě finálové chyby, takže opravdu neoficiálně, ale já si troufám tvrdit, že Marek Klus zůstane na prvním místě celkového pořadí žebříčku. Skvělé finále má dnešní Eurobit velká cena Frenštátu. Lara Croft a Rudolf Doležal ve finále 16 trestných bodů, celkem tedy 20. Čas byl 54.09, to znamená, že tuto chvíli vede Marek Klus a Krádo von Wittgenstein. Znamená to tedy, že Marek Klus každopádně dnes bude stát na stupních vítězů, protože do arény vstupují poslední dvě dvojice. Dvojice bezchybné v základním parkouru. První z nich Kasper 3 a Jan Zwinger. A já si také troufám tvrdit, že Marek Klus zůstane dnes tedy, po dnešku zůstane na prvním místě průběžného pořadí celého seriálu Český skokový pohár. Ale věnujeme se základním parkouru bezchybné dvojici Kasper 3 a Jan Zwinger. I dvě chyby a dobrý čas by je řadili na první místo průběžného pořadí dnešní velké ceny. Přes ty všechny dnešní peripetie velká cena spěje do opravdu dramatického konce, nebo dramatické koncovky, lépe řečeno. Kasper 3 a Jan Zwinger, možná trochu překvapení, když dokončili základní parkour bez chyby. A teď tedy hodně smolná chyba na dvojice v finále.
Honza už odsválal další dva cvalové skoky dál, pak teprve bariéra spadla k zemi a teď. Pochyby na druhé překážce, přichází další komplikace na překážce číslo 4. Tam tedy byl zastaven čas. Dvojice bude pokračovat dál, jakmile bude překážka opravena. Samozřejmě to znamená i časovou korekci a další trest neboli. Už jich je 8. No a co to znamená? Že stále vede Krádovo, Lichtenstein a Marek Kluz časem 54-67. Pokud ale Jan Zwinger s Kasperem dojdou v lepším čase, půjdou do vedení. No a osud dnešní velké ceny bude mít ve svých rukách Jiří Hruška. To zcela určitě. Jiří Hruška a Akoráda MX I2M odstartují jako poslední. Pokud Jiří Hruška má úmysl odejít, tak má povoleno. Přeci jenom takovéto zdržení je komplikací a finále velké ceny je o nervech a samozřejmě o tom maximálním nažhavení, připravení, nastavení na finálový parkour. Si potřebuji někdy ulevit, tak s tím musím se trošku hnout. Marek Kluz si dnes připíše minimálně 10 bodů, to znamená, že jich bude mít na svém kontě 56. Je zhodněno pokračovat Vojtěch Kasperci a Jan Zwinger. S tou časovou korekcí čas ale stačit zřejmě nebude. Protože Marek Kluz vede časem 54-67 a tuto chvíli už je Jan Zwinger časem za ním. A ještě má před sebou kombinaci. I přes ty komplikace dvojice v cíli celkem mají na svém kontě 11 trestných bodů, čas 71,36 sekundy. No a znamená to, že Marek Kluz se dostává v tu chvíli maximálně na druhé místo konečného pořadí, protože v kolbišti je poslední dvojice. Jiří Hruška a Akorádia MX I2M. Pokud dokončí bez chyby, pokud dokončí s jednou chybou, každopádně vyhrají dnešní velkou cenu. Pokud dokončí se dvěma chybami, ke slovu přijde čas. Tam potom jde o to, aby byli rychlejší než Marek Kluz a Krádovo Lichtenstein. To znamená, aby měli lepší čas než 54-67. To ale Jiří Hruška samozřejmě velmi, velmi dobře ví. Tuto chvíli pořadí Krádovo Lichtenstein, Pegisu, Data se Krokodil Dundee. Teď je otázka, pod jak velkým tlakem startuje Jiří Hruška a Akorádia MX I2M. Zda tento opravdu velmi zkušený jezdec z Opavy udrží nervy na uzdě a řekněme v klidu a v pohodě si po bezchybném výkonu přijde pro vítězství v dnešní velké ceně. Zahajoval velkou cenu bezchybným výkonem a startuje tedy jako úplně poslední. Prozatím bez chyby. A teď si myslím, že už pouze opravdu velká smůla by připravila tuto dvojici o dnešní vítězství. Pouze kombinace. A
Jedna jediná dvojice dokončila bez chyby nejen základní parkour, ale samozřejmě i finále. Čas 53:49. Vítězná dvojice Akorádia MX I2M a Jiří Hruška. Takže dámy a pánové, tady je Frenštáče, je dobojováno, víme, že zvítězil Jiří Hruška, Akorádia MX I2M. I přes tu komplikaci se na druhé místo řadí Krádo von Wichenstein a Marek Klus. Třetí příčka patří dvojici Pegisu a Rudolf Doležal, dále pak...